Čusledí, vítám vás pro vašeho videa, kdy se hrajeme další mapu ve hře The Hunter, The Call of the Wild, která se vám moc líbila, musím vám opravdu strašně moc poděkovat za ohlasy, protože byly opravdu skvělý, byla tam i spousta komentářů, spousta rad, který se dneska pokusím zaměřit. Každopádně, my jsme teďka momentálně na rezervaci Medved Taiga a já tále už jsem si vyhlídl nějakou borku, která se tady objevila hned z kraje, kamerka zapnul a hned tady je, takže my si asi jenom zkusíme smahnout, nicméně. Mám novou zbraň, na to se ještě ale podíváme. Vy jste mi taky radili, že když si ji označím, nebo někdo tam psal, a byl mi pravý kolečko, kámo, jsem zjistil, že já jsem musel nějak pohrát s myší, tak bych teďka na mapě měl vidět někde vzdálenost vpravo nahoře. Waypoint nechci. Vzdálenost. To je 71 metrů, kámo. 71 metrů je daleko, to si myslím, že je ideální zános, kámo, to bychom jí smahli, takže tam pošlem. Mám novou zbraň, kterou vám ještě ukážu, ale teďka. Kámo, na první dobrou hned na místě, tohle se mi snad ještě nestalo, lol. No, říkám, možná to bude tím, že máme novou zbraň, máme teda mám sice na 4 náboje, ale já stejně skoro nikdy nevytřídím všechny, protože on než to nabije a tak podobně, jak to chvíli trvá. A já jsem rád, kámo, jsme hned tak něco smahli za začátku, to je dobré. Sice to nebyl asi žádný kapitální úlovek, protože nemělo to paroží nic, ale ani velký mi to nějaký nepřijde, ale lecí, kámo, to dostala hrozný hit, to jsem hrozně rozmetal tou střelou. Co pa dostala? Levá plíce, pravá plíce, no kámo, dostala obě plíce. Ten hit takhle šikmo, přímo krz obě, to byl dobrý hit. A my dáme jenom accept, protože jsem myslel, že jak si můžu vyspat a tak podobně. Každopádně to dělat nebudeme, myslím si dělat tím momentálně. To není zapotřebí, já jsem si podělal rychle do inventáře. A ukázal vám, že mám tu 270 Stradivarius. A k tomu mám náboje, píšu jo tady, Softpoint Bullets. Tuhle 270 měl by něco efektivnější než... Já trošku nějak měl počasí, ne? Než ta předešlá zbraň, takže doufám, že mi trošku víc štěstí. Každopádně, tady už jak název té rezervace napovídá, že to je Medved Taiga a že je tady zima, tak jsme na Sibiři. Můžou tady být medvědi, losy a podobný podobný stvořeníčka s dušičkama a tak podobně. Ne, každopádně, co jsem zjistil na tuté hře, to jsem si u CSK vůbec nevšiml, že mi blbne pravý tlačítko myši a rotace kolečka. Teď třeba točím kolečkem, nic se neděje, teď jo, no prostě blbne mi to a tím já se budu zatěžovat, jenom že jsem si všimnul, že to pravý kolečko blbne, což čeho si určitě všimnete, že budu pouštět zamíření, i když zrovna nechci. Nicméně, dvě hlavní rady, které jsem tam viděl v těch komentářích bylo, ať se k těm zvířatům snažím přiblížit víc, což je asi pravda, někdo mi to tam psal, musíme prostě trošku víc strategicky chodit proti větru, zkusit se dostat trošku víc, nalézt skrz roští, protože to dělá taky hluk, musím co nejvíc potichu. A potom někdo ještě psal, zkusím nadměřovat, nevím úplně, jestli má v té hře efekt, ale předpokládám, že jo, protože tohle je relativně realistická, že tohle si myslím, že to je nějaká základní věc, na kterou si myslím, že asi důraz kladli, takže budeme dávat nějaký trošku long range shoty, tak zkusím trošku nadměřovat, respektive předměřovat, když nám bude třeba zvíře utíkat, ale jsem tohle waypoint, nebo respektive watchtower, why not? 1 hour later. Kámo, podívejte se na to, já než bych nějak úplně žral výhledy, ale tohle je prostě masakr, tohle se mi hrozně líbí. Já opravdu si rovádí očina, my se jdem podívat tady na ten overview toho areálu tady v okolí, kde mám něco právě pro mě vyprávět, já jsem trošku stlumil ten komentář, ty dialogy, protože mi přišlo hrozně otravný do toho natáčení. To je prostě krásný. Myslím, že jsme změnili to prostředí z té savany na tajgu, že... A hlavně na sněžný prostředí, na zimu. Ale musím říct, že ta tajga mě osobně se líbí nejvíc. Já mám nejradši takový ty pouštní, když to řeknu prostředí. Tady nějaký ten se nedá použít, škoda. Tam mám nějaký další waypoint. Můžu mrknout, jestli tady něco neuvidím. Já pocit, že tady pod náma jsem viděl někde losí soby. Losí stopy, kámo, jediný co na tu těch mapách nemám rád, jak jsou vyloženě hodně zalesněny, když jsem třeba nepustil pravý tlačítko, že prostě tady něco spotnout, zvlášť pro voca se jako jsem já, je opravdu hardcore, nicméně my jdeme dolů, nebo tady běžem prolížem se na ty stopy, kam vedou, jak jsou čerství. Máme je tady, jsou vyznačený teda zeleně, myslím, že na mé jsou modře, nevím co to, že mám zeleně a růžové, asi možná kvůli tomu, že je to sněžní prostředí. Trot, takže týpek tady běžel, tady je to, co jsem hledal, fresh, kámo. Jdem za ním, kámo, jdem za ním. Blbý je, že je to docela po větru teda, to je na prd, já to možná, když já potřebuji po stopě. Já myslím, že bych to vzal trošku doleva, aby jsme nebyli tak po větru, ale kdybych šel, tak ztratím stopu, že já musím prostě jít po stopě. No kámo, mi tuhle ty stopy vedou opravdu, že jdou vyloženě po větru, což se mi prostě nechce. Takže já jsem tam našel druhou stopu,
po který bychom se mohli vydat, protože ta vede směrem naopak přímo proti větru, což si myslím, že je fajn. Otázka, jak moc čerstvá je. Musím podívat, jestli tady něco neuvidíme krz stromy, i když si myslím, že asi spíš ne. Tak, you never know. To víš jo, kámo, warning call. Warning call, blbě, že je to prostě po větru, já to zkusím trošku oběhnout. Trošku doleva, ať přece jenom trošku sám ten vítr šoupne. Uvidíme samozřejmě, kde bude. Tahle týpek, nějak kulhá, ne, to se mi to zdá. Ale jsme, kámo, opravdu dost po větru, já bych to zkusil ještě trošku víc. Doleva, tady jsem se volkovat nemusím, ten je opravdu hodně daleko, týpek. Já bych chtěl co nejdýl označenýho. Tak já mu ty zastavil. Počkej, ty zastavil. Tady by měl být za těma stromama, jestli se nepletu. Pojď daleko, mrknem se na to, hele. Ten je kámo hodně daleko. Ten je daleko 225 metrů. Jsem potřeba se dostat podle mě aspoň minimálně na 200, spíš blíž klidně. Tam si ještě trošku víc doleva. Musím na takhle dát, mě se tam neuslyší, ne, frajer. Kámo, že máme úplně nádherně natočenýho. Easy. Neby easy, typek. Já zkusím dostat tady k těm předním stromům. Pak si podíváme na vzdálenost a uvidíme, co šotnem nebo ne. Jo, jasný, kámo, on pije. On pije, nám tam jazdí status, co dělá. On zrovna momentálně pije. Ale mně se líbí to, že je prostě, že stojí na místě. Nehybe se, to je na šotek dělaný, tohle. Kámo, ulovit losa, to bylo top. Řeknu na mapu, hele, jsme se přiblížili o něco. 181, kámo, tohle střílíme. Počkej, jsem ho ztratil, postav se týpku. Dále, jasný. Já bych se potřeba líp označit, kámo. Možná ještě vylez tady na ten čutr, ať nestřílíme přece jenom krz toho uští, protože ať mám pěkně dobrý výhled, se pojím trošku víc po větru. Já si myslím, že v této situaci už to snad nebe hrát roli, no. Čekaj, kde pa je? Dále. Kámo, nice, tohle shooting spot jak víno. Přemýšlím, jestli by nebylo lepší se lehnout, můžu se lehnout, můžu, kámo. Ale doplazíme se sem, ono by možná trošku stabilnější ten crosshair, nebo respektive ta mužka. To víš, jo, kámo. Tak pome. Pojď ještě. Ten musel, kámo, dostat 4. Neříkejte mi, že nepadne. Ty už může mít jolo. Podíváme se, jaký krvácení tam je. A uvidíme, já doufám, já jsem si říkám, že ten první musel dostat dobrý. A pojď dostat ještě nějaký 2-3 ty do zadku. Já vím, že není úplně optimální. Jdem se podívat, jestli tady nějaký bleeding a jaký by warning call dával tahle týpek. Ono si bude žít, kámo. Co pa mapa? No, fialový to tu nemáme. Ale uvidíme, ještě nemalujme čerta na zeď. Walk tady ještě chodil, tady ještě nedostal hit. Tady dostal hit, kámo. Just nám non-vital organ. Co pa mapa? Žije, kámo, žije. Žije, hajzo. To se mi nelíbí. No hele, já bych to dělal, že půjdem po stopě. A uvidíme se něco poštěstí nebo nepoštěstí. Blbý je, že ho stopem po větru, no. Možná jsem ho měl opravdu obejít, abych se zahnal na druhou stranu, aby mi utíkal proti větru. A ne po větru, ale uvidíme, zkusíme naše štěstí, jdu po jeho stopě, uvidíme, co ještě najdem týpka. Kámo, on padnul, máme to tady fialový. A on tady někde padnul, takže my musíme jenom vystupovat. On prostě dostal tak 2-3 hity podle mě. A po chvíli prostě vykrvácel, tak se jdeme podívat, musíme kámo najít za každou cenu. Tady je krev ještě, tady nám vede stopa dál. Tak můžu jenom běžet. Kámo, musí blízka, už ho mé cítím tady. Já už ho mé tady cítím, tady musí někde mrtvej, hele, tady jsou stopy. Tohle tady. Dále, kámo, nice. Jak je tady opřený, kámo, ten uběh hrozně daleko. Tam každou mapě, kámo, to je masakr, ne. To je prostě masakr, ne. No, já jsem se na ty hity, tři hity dostal, hele, dostal tady maso a jakoby žaludek, to dostal už ten hit zezadu, ten první hit nebyl vůbec dobrý, to byl čistý maso, to byl průstřel přímo pod plicema, takže to je opravdu za 16%. Tohle byl hit, který nás zachránil, který paradoxně ho teda zabil nakonec a potom tady, to jsme střelili do pravý přední packy, já mám prostě takový aim, že jsem mu prostě znemožil utíkat, každopádně, podívejte se, jak jsme ušli daleko, kam se to bude vidět. No, on to tady není úplně moc vidět, každopádně tady odsud někde z toho jezera, tady někde jsem střílel, podle mě, a ušli jsme až sem někam, to je masakr, ne. Moc to zdá, ale ono... Tady něco. Oh, fuck. Počkej, kámo, tady je kámo. Los přímo před náma.
Furt ho slyším. To jsem neměl střílet. Tohle jsem neměl střílet, dostal nebo nedostal? Kámo, když to nejde čekat prostě, já se neudržím. Ne kámo, to je nekrvácí, hele, jdeme jinam, jdeme se udělat jinam. Zkusíme najít nějaký jiný druh zvířete, tak zabijeme něco jiného. Zabili jsme teda, promiňte, moji úplnou neodbornou znalost, ale teda tu srnku a teďka toho losa, tak víme se jenom třeba ještě něco jiného. Co se na tu mapě hrozně líbí, jsou tuhle ty zamrzlý jezera, kde prostě opravdu je nádherně vidět všude. Každopádně zase blbý je, že oni můžou ty zvířata utéct opravdu jednoduše mezi stromy. A pak něco hitnout není úplně easy shit, zvlášť pro mě. Já teďka jdu s vámi trošku opatrně k tomu jezeru a pak se tam rozlídeme, jestli tam někdo třeba nepije nebo něco podobného. Kámo, co to je, tohle to, něco šavlu zubího, ne? Siberian musk deer. Nějaký jelen. Kámo, Lynx, to je nějaký rys, kámo, tohle. Kámo, jak tomu se dostat, to se nedostanem. To se nedostanem, to musí je hrozně nejetej. To by mě už dávno ví, podle mě, 100%. Snad zkusím dostat, já tady musím vylézt z toho rákosí, nebo z toho roští, prostě ve kterém jsme. Zkusím jít opatrně nahoru, ale já si trošku vím toho, že tohleto nám může podle mě nějak ublížit, nebo nás zabít klidně. Bojí, co na Sibiři žije. Za monstra. Čekaj, jdem se podívat, kámo. Kámo, je tady pod náma. To je tady, kámo, kousek pod náma. Spíš si uvidím toho ryse tady někde, ale řekl bych, že asi ne. Tomu úplně moc nevěřím, to už bude dávno podle mě v háji někde. Já bych řekl, že větší šanci máme tady na toho... Na toho jelena, on jede v tom rákusí, nebo jede tále zalezlej vzadu. Nějde se tam trošku dovolkuju k tomu jezeru zpátky a mrkneme se trošku tady z toho horizontu. Máme tále něco. To bude asi on. To bude on, kámo. A ten utíká je daleko. Co jsme? Proti větru, no můžeme se zkusit dostat trošku blíž. Já jsem měl chvilku horizont na tom jezeře, že jsem vlastně frajera neviděl, když to krosoval zrovna. Já nevím, jestli mi to chce úplně nějak hrotit, když už ho jednou máme, trefenýho týpka tohohle. Kámo! Ten je kousek. To je zase takový kousek asi nebude. To je to daleko. 75 metrů, to je tak daleko, kámo, mi přišlo, že je blíž. No nic, ale pomalu k němu. Kámo, jako vítr máme v náš prospěch. Takže on jde, kámo, od nás. Bro. Kámo, to je volba zase. Buď to bachyni tady, co je tohle za ten miner. Kámo, to linkse, ale... Já, kámo, nevím, buď tady prase jak krávo, který mám úplně nádherně vystavený. Já jdu po Lynxovi, kámo, trošku challenge, ne? Ještě daleko, 284 metrů a zdaluje se, kámo. To nedáme. Já smohnu prase. Zkusím to prase tady odsuť, protože chvilku nám zaleze. Nevím, jak dobrý hit to byl. Tak co, vyběhne někde ještě? Já nevidím nikde, každopádně... Jdem se podívat, jak dobrý hit to byl, uvidíme. Možná trefil už tady předtím, já jsem chtěl toho Lynxe. Každopádně, kámo, toho Lynxe by se musel potom chytit tak, aby on čel k nám. Protože on se pohybuje relativně rychle, protože vždycky si poběhne. A tím volkem já ho prostě nedojdu. Já bych musel za ním regulárně běžet, on se nás všim naveme čáru už totálně, jo. To opravdu bych chtělo nějak ho potom vyhmátnout líp. Já tady zkusím stopovat to prase. A pak uvidíme, no. Já ani nevím, kámo, jak jsem byl unešený z toho Lynxe, kde jsem ho přesně trefil, ale pomědem ho najít. Chcíplo tady, to prostě tady chcíplo, takže asi dostal dobrý hit. Teď jenom od toho najít, tak aspoň, že jsme nestřeli zbytečně, že aspoň úlovek z toho máme i takhle. Kámo, ten Lynx mě mrzí trošku, no, ale tady je. Tady ani jsem ho nemusel stopovat, easy shit. Tak, ukaž se. Je to roztomilý malý paší. Kámo, se prase jak hovado. Tak, to vidíš, dostalo jeden pěkný hit, ty no. Břicho a ledvina, except, no, žádný úplně kapitální kousek to nebyl a jdem si byl ještě po něčem. A další nějaká novinka, reindeer kábo, kámo, to je sop, proti větru to celé je, teď nevím, jestli to byl, potom to byl warning call, potom to nebyl mating call, každopádně já jdu už hrozně dlouhou dobu podal té řeky, když se podíváte, tak tady jsme jede trefili toho divočáka, já už jsem jede tady, podal té zamrzlý řeky, jestli něco neuvidím a nikde nic, takže zkusíme
jít za reindeerem, jestli mu třeba víc štěstí. Takový vánoční. Takový vánoční, no, zabít soba tady. Kámo, tále je. Tále mezi těma stromama. Vidíte ho? Přímo prostřed monitoru teďka. Ale tam ani nahoru nevystřelím. Já mám dobrý, že jsem proti větru, aby se potřeba označit, kámo. Mám dobrý, že jsem proti větru, ale tím to tak hlasný, výhled úplně na prd. Kámo, to je asi velký jak krávo. Šumí. Potřeba se, kámo, dostat blíž. Potřeba se dostat blíž a získat lepší výhled. Zkusím si trošku malinko doprava. Jestli se nám to tam neodevře, já jsem ho nestratil z dohledu. On je tady, kámo. To potřeba označit. To vlastně nebude dobrý shot, co? Kámo, jak to vymyslíme? Má to ještě trošku jít doprava. Jestli se nám to tady nějak neodevře, nějaký výhled na něj. Kámo, já mám úplně nádherně nastavený úplně na blízko. Že ho netrefím pořádně, on ten dalekohled má pěkný zoom, že to vypadá hodně pěkně, ale s tím dalekohledem bych ji tam klidně poslal, že s tou puškou tam má zase něco menší to přiblížení. Tady je, kámo, je tady v tom houští prostě někde. Já nevím přesně, kde on je kousek. Když tam půjdu, tak ho vyplaším. Já bych se mu počkat, to je vždycky, jestli nevyleze von. Komu utíká? Ten dostal dobrý hit, podle mě. Ten musel dostat dobrý hit, kámo. Mi neříkej. Tohle je on, asi jo. Škoda jsem nestihl druhej, sakra. Ah, kam to vede, kámo, já tady stupu jak dement, buď jakou dobu. Já jsem jenom našel krvácení oni, ale. To je divný, ne? Ale to víš, jo, tady krev. Kámo, very low, shit. Žije, kámo. Žije. No nic, jenom zkusím vstupovat znovu, mě přišlo tady, že hit byl dobrý, ale hol, to byl asi maso. Nebyl to asi úplně dobrý hit. No, jdem za ním, uvidíme. Třeba ještě někde padne. Kámo, ale furt krvácí, jako ještě. Už jsem šel relativně dalekou cestu. No bohužel mě od osoba zmizela stopa, se na nic dělal, tak jdeme na když něco jiného, protože já tady stopuju opravdu půl hodiny. A ne, že bych to nějak sprintoval, prostě jenom já chodím klasicky bez shiftu, neříkám, že nějak úplně extra potichu, ale snažil jsem se obcházet v křoví všechno možné a vždycky mi prostě utek. Nevím, jestli si měl smůlu, jsme vždycky potkali na nějakým zalesněným místě, že zrovna nás dal čáru. Kámo, no, našli jsme stopy medvěda. Medvěd by byl možná ještě lepší úlovek než ten link, když ten link zase naopak bude old, ale to je to starý, kámo. No nic, já zkusím trošku zasprintovat po těch stopách, jestli najdeme nějaký fresh, a jestli třeba dostaneme blíž našemu cíli. Každopádně ty linksové budou zase podle mě plaší než medvědi. Takže takový to nebo to, každopádně medvěd nás může určitě zabít, takže uvidíme, jestli se k němu dostaneme nebo ne. Kámo, ale teďka warning call tady, takže on zase daleko, kámo, nebude ten medvěd. Ten medvěd zase daleko nebude, warning call opět. No vidím ho tu, třeba jde mezi stromama. Mě ovlku, kámo. Kámo. Škoda. Postav se na díl. Se nabiju tu. Zbraň, tak máme daleko, frajera, to je kousek, ne? Počkej, jakož to. Tak já mi se to nezobrzím na té mapě, nevím proč teďka. A tohle bude kousek, ten nebude daleko, to bude tak 120 metrů bych typnul. Je tam ještě? To mi nemusí být, já tam volkuju, kámo, tím směrem. Tak ty jsme na místě, kde byl. A on tady utíkal dozadu, to je to, co jsem já neviděl. Takže já budu takhle vyhlížet, zkusím se k němu někde sníknout. Uvidíme, jestli to klapne nebo ne. Tentokrát líp než s tím sobem, který nám úplně nevyšel, který mi teda pěkně deptán, mimochodem. Nické moc, vědeme to nepadá dobře, ten nám taky furt bere čáru. Já tady prostě v tom zalesněném prostředí mám docela problém ho najít frajera. Každopádně je škoda, byli jsme blízko, ale jdeme tady. Tady řval ještě los. Kámo, tady je stádu jak kráva. Nice, třeba stát ale blíž. Furt daleko, mě pěkně blízko. Tak někde musí vylézt. Jsem ještě malinko blíž. Ale
Už tohle, když... Tak musel dostat pořádnou, kámo, to mi neříkej. Ten střel kozoroští, což já nemám rád, ale ten musel dostat, kámo, přímo do boku. Tak tady máme tu krovou stopu. Jsem ho hitnul tady. Já nevím, proč on tady neukazuje směr, on má to ukazuje vždycky směr, kam potom běží. A potom běžel, kámo, nahoru, to musí jít tuhle ty. To musí být ty správný stopy. Tohle? Těžko říct, tohle bude, kámo, ono, co tam řve? Zase sop. Tralo, sorry. Tohle vede dolů, kámo, já tomu nevěřím. Kámo, tady těch stop totiž tolik, že tady ho najít, to je opravdu ta stopa. Směřuje přímo rovně. Sem, tu tím směrem. Tady prostě někde v okruhu musí být. Buď von, anebo další stopa. Potřeba když najít další krvavou stopu, ještě u té krvavý louže, co tam máme. A tady vedou stopy. Dál. Nevím, jestli to je on nebo není, kámo, divný, že nekrvácí tady. Myslím, že je zvláštní. Teď vede tudy. Co to bylo tohle? Kámo, ale máme krev, takže to je dobrý. A tu bych takhle daleko ještě, jo, tyhle týpek. Se nezdají týpci, no, on je docela ještě... umí zdrát potom, ale jdeme dobře, to je poslední, hlavně se nám podařilo oddělit tu správnou stopu od těch fejkových, co tam byly. Pěkně nás tam chtěl trošku tahat za nos, ale já jsem, jak já rád říkávám, nemaloval čerta na zeď a našel jsem stopu. A snad za chvíli najdeme i jeho, doufám, pevně. Tak kam jsme tady už dost daleko, až se divím. Na to, jak rychle tam byla fialová skvrna na mapě. Gacha, máme ho, kámo. Máme ho, bylo to teda náročnější, než jsem čekal, prostě jsem čekal, že bude chcíplen někde hned kousek odtamtuť. A... tak teda pěkně daleko ještě. Tady, no, ono to není zase taková dálka, ale spíš najít v těch stopách tu správnou bylo trošku horší. Left lung dostal přímej, no, nebyl to žádný šláger úplně hit, ale byl smrtící a... to mi stačí ke štěstí, takže accept a já se lidi myslím, že dneska to můžeme ukončit. Trošku mě mrzí, že nezabiju ještě tuhle ty dva, ale to bych mohlo být furt dokola, protože těch tady je, tady bylo celý to stádo, trošku je mrzí, že jsme nalovali buď to medvěda, a nebo toho reindeera, kterého jsme pronásledovali, ale holdem může být pokaždý všechno, nicméně, já už dneska natáčím hodinu a 40 minut, teď na to koukám, takže si myslím, že je vhodný čas to ukončit. Děkuji vám za zazdílení dnešního videa, věřím, že jste se bavili stejně jako prvního videa a zase jindy se uvidíme, mějte se fajn a hezký svátky, čus.